Dobrý den, jste nároční? Vítejte v Hřensku. Dnes mám pro vás nabídku, která vás naprosto dostane. Prodej výjimečného hotelu v jedinečném prostředí Českosaského Švýcarska. Představuji vám Hotel Praha. K hotelu patří 20 parkovacích míst a v těsné blízkosti je obecní parkoviště. Hotel Praha je v celém Českosaském Švýcarsku pojmem. V Hřensku je to největší a samozřejmě i nejnavštěvovanější hotel. A jestli i vy chcete jezdit tím privátním výtahem, tak si ten hotel musíte koupit. Klíče mám totiž jenom já. Hotel je po celou sezonu kompletně vyprodaný. Klienti se sem pravidelně vrací a nejčastější klientelou jsou němečtí turisti, protože hranice s Německem jsou odsud pár set metrů. Hotel Praha jako jediný v Hřensku dokáže ubytovat plný autobus, takže cestovní kanceláře sem pravidelně naváží davy turistů a dávají si rezervace i na 2 roky dopředu. Čtyřhvězdičkový hotel s fungujícím profilem na Bookingu a hodnocením 8 nabízí celkem 34 pokojů, kde najdete 82 lůžek. Celková podlahová plocha objektu je ve 4 patrech necelých 19 metrů čtverečních. Restaurace má kapacitu 64 míst. Dalších 48 míst je na venkovní terase a do lobby baru se vám vejde dalších 26 hostů. Hotel Praha má vše, co má pořádný hotel mít. Tolik potenciálu na jednom místě, že vám z toho budou v očích zářit doláče. Pane. Haló, pane. Na druhou terasu s ohništěm a grillem se vejde dalších 50 lidí. A už jste někdy viděli vinný sklep přímo ve skále? Tady se vám pohodlně usadí dalších 54 osob. Víš, čím díl tady sedíme, tím více mi líbíš. Hey, ty se mi líbíš. Máš hrozně hezký, dlouhý vlasy. Dlouhý vlasy. Restaurace a hotel se prodává kompletně vybavený. To, že hotel skvěle funguje, je výborná zpráva pro nového majitele, protože ten začne okamžitě vydělávat. Vydělávat vám bude hotel s restaurací fakt zajímavě. Zhodnocení totiž dosahuje 15% ročně. Lasciate mi cantare con la chitarra in mano.
Taky máte rádi Benátky v létě? No, nejsme v Benátkách a ani není léto. Je podzim a jsme v Hřensku, ale stejně jako v Benátkách. To tady ročně navštíví 100 000 lidí. Pravčická brána, Stará plynárna, Skalní most Bastej, Šramštajn, Belvéder, Labský kaňon, Tiské stěny, Jetřichovické vyhlídky, Stolové hory. Největší atrakcí v Benátkách je náměstí svatého Marka, ale my tady v Hřensku máme vodopád. Doufám, že se vám tato unikátní nemovitost na úžasném místě líbila. Takže pokud hledáte skvělou investici, stačí už jenom zavolat a podrobnosti provedeme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.